schválně, zeptejte se dámy sami sebe. Máte dnes dostatek energie pro to, abyste udržela svůj zdravý životní styl? Máte dostatek energie pro to, abyste dnes udělala další krok kupředu ke svým snům? A máte tolik energie, že můžete rozdávat svým blízkým? Pokud ne, tak je potřeba na té práci s energií trošku zabrat. Takže co to znamená ochrana energie? Jak ji můžeme chránit? Jak si ji můžeme nějakým způsobem opečovat tak, aby nám ji nikdo nebral? Určitě znáte pojem energetičtí upíři. Možná někdy se stanete součástí určité situace, kde energii opravdu vám vycucne ta sama situace. Možná někdy se ráno zbudíte plná krásné pozitivní energie a jenom vejdete do kuchyně a energie je pryč. Čím to je, kde nám energie uniká a jak tyto úniky můžeme zastavit. Představte si, že vaše energie je jako čínská váza dynastie Ming. Je to něco neuvěřitelně drahého, cenného a nenahraditelného. Takže když už to jednou rozbijeme, vždycky to bude rozbitá váza, musíme se o energii starat opravdu pečlivě, s láskou a s takovou křehkostí a laskavostí. A vědomý výběr je metoda, jak si tu naši energii chránit na té vědomé úrovni. Automatického pilota využíváme vždy, když už nám energie dochází a vy cítíte, že už jenom potřebujete nějakým způsobem dojet ten den. Ale to je přece škoda nějak dojet den. Pojďme si připravit vlastně našeho vlastního autopilota tak, aby jsme s ním byli vždycky spokojené. Pamatujete si tu scénu ze Sexu ve městě, kdy Charlotte byla připravena na to, že potká pana Božského a řekne mu: "Proklínám den, kdy ses narodil." A měla připravené své gesto, měla připravenou celou větu a věděla přesně, proč to chce panu Božskému říct a vytmavit mu to, že se neukázal na svatbě s Kerry. Tomu říkám připravenost. Připravit se na negativní situace nám ohromně ochrání naší energii.